já osobně nejvíc na Pavlovi obdivuju ty biče, s kterýma vyhrál v tom Las Vegas, to je ono. To jsou útočné biče. No, to, co jsou oni právě s ním v tom Las Vegas, to vyhrál. Jsou útočné teda, ale samozřejmě dá se s nimi dělat cokoliv. Třeba bičová ekvilibristika. Nebo se s nima dá střílet po kaubojsku od pasu takhle, jo. Dá se s nima i bránit, takový ten defenzivní způsob. Ale hlavně útočí, že jo. Proto jsou útočné. Tak jenom jako, jo. Jenom jako. Děkuji za pozornost. To byla Pavlova extráda. Děkuji. Ještě vás nejsem bičař, takže jenom bych začal trošku z mýho soudku, než se připraví kolega dělostřelec. Pojď. Máme německý dělo, tak pojďme. Schweinegrosse. To vyšlo. Vystřel a pak odsaď vystřel, tak jo. Dobrá. Voilà. Dámy a pánové, tímto výstřelem se s váma loučí Míla. Dělostřelec města Tábor. Mějte se krásně a zase někdy nazdar. Díky moc. Děkuji. Ale ještě se to používalo třeba jako rehabilitační pomůcka. Jo. Nebo pro zvyšování inteligence. A takovou Kdo myslíte, že tu republiku založil? Uno motore. Nebo do 16. století žádné nálezy. Proč se to zavedlo až v této době do Láska? Jednak to byla asi můra, podpatný někdy byl extrémně vysoký. Ale akorát nevím, jestli se ještě někdy dostanu na zpátek. Zkrátka, umíte jeden zásad, že během několika okamžiků stát milionáři. Das ist das, was ich da sehe. Er tut ja praktisch feindliche Pfeile anreizen. Das tut da richtig schnell. Läuft der Schütze. Děkujeme moc. Abgeschoben, abgeschossen. Velký potlesk. Ano, Und wenn der also wohl nicht ganz 100% abgeschossen. Tak prosím vás, ještě jednou, našel jsem mobilní telefon. Pokud byste neměli telefon v kapse, podívejte se, jo, tak tady u téhle slečné dámy v historickém je ten telefon, jenom ho musíte popsat, jo, a telefon vám potom předáme. Když tak bude i ve ztrátách a nálezech, kdyby náhodou někdo třeba později skánil telefon, to mě hymny, a tady za chvilku teď jsou si...
tak jsem ho nechával být. Tak máš smůlu, měl jsem tady jedno a někam odlítlo. Ale měl ten nevřat, nejde, mi to uslal. A měl to. Já jsem neměl, já si sekal. No, ty utíkej. To znamená, že jste opravdu mezinárodní, jo? Že mi teď nikdo nerozumí tady. Rozumíte mi všichni? Ne? Nein? Aus Deutsch? Ja, aus Deutschland? Ja, guten Tag, guten Tag, guten Tag. Aus Holland? Ja, tulipán, já, tulipán, tamhle máme Aus Holland. Vy si můžete i zpívat, jo? To bychom byli rádi, kdybyste si zpívali a pořádně nahlas. Uděláme tady takový velký sbor i z druhé strany, ten divácký, a pojďme tedy na to. Polyhymnia tady pro vás na Jiříkovském jarmarku. Jede se látomnej na vínem papa, čtyřma kolma branej má vínem papa. Jede se látomnej na vínem papa, sasa, čtyřma kolma branej má vínem papa. Song se jmenuje Pivo vodka rum. Až to pivo vodka rum. Byli jste úžasný. Kapela Maniak se s vámi loučí. Potlesk městu Jiříkov, zatleskejte Jiříkovu, město, které pro vás připravilo dnešní jarmark, určitě si to zaslouží.
Vodka! Koncerty! Velký potlesk non santy tady Jiříkově. Díky moc.